Ahojte, zdravím vás z Litoměřic, kde sa dnes koná naša akce O Black Street. Na tejto akcii prinášame do mesta spojenie rapu, street artu a športu. A ako samotná čerešnička na torte je tu dnes vystúpi Dollar Prince. Tak poďme na to. Zdravím očko Black, jedeme bomby, bráko. Když jde jeden, tak jdeme všichni zbohatí, a nebo chci ti jak fifty. Ninja na všichni, je čas, ale když jde o nové, tak jsme rychlí. How can I be homophobic? My bitch is gay. Hitman in a top try, see a man topless, even a stick is gay. Dnes tu vznikol grafit v podaní Tomáša, ale taktiež aj decka si tu dneska vyskúšali, ako to je sprejovať. Ako im to išlo? Perfektne. Ako dlho sa ty venuješ grafity? 29 let. Myslím si, že mi to vydrží až do důchodu, to tak vypadá. No a aká hudba najviac fičí pri tvorbe grafitov? Jednoznačne rap a hip-hop. There's so much things I ain't done yet. Like fucking a flight attendant. I don't party, but I heard Cardi there, so fuck it, I might attend it. Gotta kick back sometimes and wonder how life would have been if I never did take them risks and would have I prospered. Floating and I won't go under. Been out of town for a month. Absence made a love grow. Mara, čo som tak najviac viaže s parkourom? Aká hudba? Nejčastěji to je většinou hip-hop nebo něco svižného, elektronického, něco, co člověku dodá energii, trošku ho nabudí na sobě makat a když spadne, tak ho donutí se to zase zvednout. Z toho rapu, tak co si tak nejvíc jdeš při tomto športě? Tupaka, Biggieho, Wu-Tang, prostě takový ten old school. Samozřejmě k streetu patří i skate, BMX a kolobežky, no a od toho tu mám chalana, ktorý reprezentuje všetky tieto tri športy, je to tak? Áno, je to tak. A jak môžeš jazdiť na všetkých troch? Pozerám, že tak všetko dávaš naraz, alebo jak to funguje? Tak střídám to vlastne podľa nálady, no. A vnímaš nejaký rozdiel v hudbe, ktorú počúvajú tieto jednotlivé skupiny športovcov? Já si myslím, že zrovna tohle to mám úplně odlišný styl od všech skoro. Co teda počúváš? Vlastně od Lil Peepa až po Čajkovskýho. Tak u inlineu asi nejvíc hip-hop si myslím, že se poslouchá. Mám kamarády, co jedou i metal. I have these lucid dreams where I can't move a thing. Poeta, ty si toto dneska krásně odmoderoval, zároveň si to odohral set. Ako si užil dnešnú akciu O Black Street? Jako tady je to tak nádherný. My jsme se shodli s vaším ředitelem Očko Black, že prostě tohle místo s tím mostem je jako fakt bomba. Tam je ještě ten skatepark, celý je to tady podle mě super cool. My chystáme křest na podzim velký a tím bychom vlastně tak trošku chtěli upozornit na to, že dělám tu dvojku. Samozřejmě kolem jedničky ještě hodně práce, ale dvojku bych chtěl určitě udělat už jenom proto, že v jednice prostě nejsou všichni. Čaute, poďte mi prosím povedať, čo najviac počúvate z domácej scény a zo svetovej. Nick Tenda. A zo sveta? Travis Scotta. Ja z Česka asi Bulhara, ze sveta asi Juice WRLDa. Sergi Barakuda a ze sveta Centrasi. Ja asi taky Nick Tenda a ze sveta Eminema. Ale Casanova Bulgaria, navždy a Lil Peep. Hartriko. Hartriko. Rika, Hartriko. Nejvíc asi Nika. A ze světa Víkend. Ektora ze světa taky Víkend. Nick Tendo a Playboy Karty. Já asi Viktora Šína a ze světa Víkend. Píše se rok 2007, máma otevírá dveře. Priatelia, tak my tu už máme Dollar Princa, ktorý za chvilku odpálí svoju show. No a mňa veľmi zaujíma, ako si ty vlastne trávil detstvo, akým športom si sa venoval, keďže sme tu na O Black Street, kde sme prišli deckám ukázať, ako tráviť voľný čas. Hele, akoby jezdil som na skateu, na bruslí, hral som basketbal, snažil som sa hrať i fotbal, i když mi nešiel. Karate som chodil, box, všechno mne bavilo, ale basketbal mne bavil i šel mi nejlíp. Naposledy, keď sme sa spolu bavili v decembri, tak si vravil, že dosť možno už v decembri dropneš dosku a doska nebola. Takže sa chcem spýtať, prečo, na čom to zamrzlo a kedy teda bude? Proste na tom, že som chcel nechať ešte ten život jít dál, ale příští měsíc už by to mělo být hotový. Zdravím očko Black, jedeme bomby, bráte. Když jde jeden, tak jdeme všichni zbohatí, a nebo chci ti jak fifty. Ninja na všichni, je čas, ale když jde o nové, tak jsme rychlí. Wow, jak KMG nebo M-Sport, je to možný, sleduj Maybach, z Pěšťana svých chod.
toto bola akcia Oblak Street v Litoměřicích. Za mnou už hrá Dollar Prince, takže ja si bežím užiť koncert, lebo už to tu poriadne horí. No ale pevne verím, že sa vidíme zase v ďalšom meste. Tak díky, čau. 70, to je víkend, pičo, neřešíme zítře, god se ozem, běž do midže, talíře, kuči...